Posledně mi naše ADC nadávalo za KS, když měl 2.13, takže nebylo co ukrást. Ty vole, jsem dlouho neslyšel KS. Hrajete někdo na Elu, kde reálně lidi nadávají na kill steal? Jsem neviděl třeba 10 let KS. Jo, hovno, v normálce nedávno. To někdo psal, nějaký debil. Já myslel, že to už v LoLku je mým, že se to jako... Že se nic takového už neděje, teda upřímně. Master East, tam taky nadávají za KS. No tak to se nedivím, no. Tak to mě asi úplně nepřekvapuje. Ty vole, takže fakt se takhle lidi ještě někteří chová. Já jsem to už... Dlouho jsem takovou sračku nečetl třeba jako... What the fuck? Error code 4? Co to je? To jsem ještě neviděl nikdy asi. Oh my god, ale mě už to přestává bavit. Můžete už tu Irely banovat, prosím. Už to přestává být sranda, ty vole. Taky prostě nehraj, to nemůžu. To je doslova free elo naservírovaný na talíři, já to nemůžu nevzít. Psali mi z jedné firmy, co dělá VPNku a nabízeli mi placenou spolupráci výměnou za propagaci. Přiznám se, chvilku jsem nad tím přemýšlel, ale nakonec jsem to samozřejmě odmítl. Protože moje vůle je silná. Stejně silná jako ochrana před kybernetickými útoky, kterou ti je schopná zařídit NordVPN. Připadáš si v bezpečí? A co je vůbec bezpečí? Zítra tě na ulici může srazit autobus. Můžeš uklouznout a utopit se třeba v bazénu. Nebo ti díky Wi-Fi ve vlaku někdo může vybrakovat účty. Se vším se dá ale něco dělat. Můžeš chodit v helmě, aby si redukoval náraz, když tě něco srazí. Můžeš si k tomu navlíct i rukávky, když jdeš ven, aby ses náhodou třeba neutopil. No a ze všech těch věcí je stejně ale nejjednodušší používat VPNku. Obzvláště když se připojuješ na net někde, kde to úplně neznáš. Já vím, je to vtipný, když tě poučuje o internetové bezpečnosti někdo, komu před týdnem vybrakovali e-mail a ukradli účet na LOLku, ale to bylo spíš způsobený tím, že jsem měl heslo ve stylu tajné heslo 1234. Tak kdyby si chtěl udělat něco se svou internetovou bezpečností, tak tady máš odkaz a tenhle kód a vyfásneš až 73% slevu. Přímě ten champ už je nudnej na koukání, když ho hraješ furt, nebo i v dalším patchi už má nerfy. Mě ten champion baví a je silnej, já nevidím důvod, proč ho nehrát. Někdy máme období toho, že hrajou zase jenom Zoe, pak někdy období, kdy hrajou úplně všechno. A teďka prostě ta Irelia je zábavná, je silná a když je open, taky prostě hrajou. To mi nemůžete vyčítat přece. Oni jakmile nerfnou to Včko, jak to udělá hodně u té Irelky. Míň vydrží přes Včko a damage jí tam seberou taky. A mám pocit, že jí seberou i damage za level na Qčku. Že ho teď má větší, než by ho měla mít podle mě. Hrálo se dnes něco jiného než Irelka, moc ne, já to nechápu, proč dneska není zabanovaná. Včera jsem ji snad nehrál ani jednou, nebo jenom jednou, protože byla furt v permabanu a teďka je prostě furt open. Hele, tohle je možná ten matchup, kde bych mohl zkusit maxování Včka. Musím to? To možná nepřežiju. Tak nic no! I tried, máme flash, ignite. Tak, přesně tak. Máme tradík. A ještě mu to i zapušujem. Snad to nebude kartáč teďka. Ty bláho, 3-1, no. Ty pinguješ, když viděl, kde jsem byl. A že musím do resetu. Hlupáku, hloupá. Piči vole, ten kartus přišel v nejméně vhodnou chvíli. Teď zrovna, když jsem ho mohl zabít, tak se tady objeví. Holy shit, tak to bylo fakt blbý teďka. A Wukong je dobrý. Okay. Wukong je good, v tom nevidím žádný problém v hraní Wukonga. V tom samozřejmě můžeš v klidu pokračovat dál. Wow, ok. Tak mi ty dán asi v tenhle ten moment. No. To napíděli hrozně moc na tom topu. Docela fairový trady. Ještě kartu sult do toho, výborně no.
Tak to tě chci vidět. Tak děkuju za děň. Wow, další, pozor. Tak, nějaký shutdown jsme našli. Výborně. Já jsem říkal, že ten náš jungler bude děsivý. A opravdu děsivý je. Jsem plated steel caps. Protože proti kartu se vystavit nemůžu. Rezistence pak vynahradíme něčím jiným. Jak mi to zkusil vyžrat svině jedna. No aspoň jednoho miniona jsme vyžral, dobrá práce. To byla pomoc jak víno od něj teda. Mi vyloženě přišel pomoc. Jungle mod to pomáhá tak chránit, vole. Ne! Ne, to jsem nemusel. Ježišmarja, já jsem ho tak zničil a pak jsem nemusel skákat zpátky. To jsem nemusel, já jsem mohl normálně utíct pryč, já jsem debil. Fuck! Já jsem ho úplně zničil, zamotal jsem mu palici a pak jsem se vrátil, idiot. Kdybych prostě utíkal dál, tak ten kazik se zabije. No prdele, no já se stydím teďka, vole. Já vím, posral jsem to, no. Posral jsem to, sorry. Jsem možná měl stát a lifestealovat, měl jsem větší šanci to přežít asi. Méně karma, kde se vzala, tu se vzala. Bacha na tu 0,5 Riven. Ale furt je to Riven, jo. Ten čem má damage vždycky. Jako na nic nevydrží, ale damage máš vždycky. Champion je tak udělaný, aby měl damage vždycky. Chovy maxuje prvně V. A není to tak dobrý, podle mě. Na tom damage do minionu to i tak trošku poznáš. To Qčko, ono ti to něco málo dává. Nepopiratelně. Čekaj, tam bude Draven. Ten mi nic neudělá, ale myslím si, že ho nemám jak dohnat. Nebudu mít na co skákat, no. Tady do toho vlezeš, ty vole. Už to flashnul, když mi do toho pak vlez. Tak asi dobrý, no. Já to po vás vyčistím, vole. Petr uklízečka. Tak, jedna hra do dia, jedna hoši. Pome proto. A teď nám velmi pravděpodobně předpokládám, že už asi jako neprojde, vole, Irelie další hru.